den, vítám vás u nového vlogu. Tento vlog bude o naší takové mini dovolené, takovém víkendu. Teďka jsem právě dopoledne s holkama venku a potom budu ukládat Soničku a potom po obědě budeme vyjíždět, takže vám potom natočím, kam přesně jedeme. A hrozně se tam těšíme, protože už jsme dlouho nikde nebyli a jedu tam vlastně s holkama sama. Takže to bude takový první náš víkend výlet a moc se tam těším. This night is cold in the kingdom. I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking. Your steps keep me awake. Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. Oh please, please, could you find a way to let me down slowly? A little sympathy I hope you can show me. If you wanna go then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down. Let me down, let me down, down. Let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so long. Tak ještě jednou krásný den, já vás zdravím. My jsme teda tady, Soníčka už je tam ve vinici a Soníka mi spí v autě. Ale je to teda nádherně, ale strašně fouká dneska. Ale je to tady krásné, potom vám všechno ukážu. Zari, jsme tady. Tak krásné ráno, my vás zdravíme. Včera jsme dojeli, ale nic moc jsem nenatáčela, protože jsme se ubytovávali a bylo toho hodně. Dneska... Tak běž na záchod, Soničko. Teď jdeme právě že na snídaní, dneska je sobota. A potom vám ukážu, jak ten hotel vypadá. Já, když jsem se dívala na jeho facebookové a instagramové stránky, tak tam nic moc není. A na to, jak ten hotel je nádherný a fakt teďka nově zrekonstruovaný, tak vám to právě chci ukázat. Jinak tady Sonička má postýlku dětskou, máme tady i druhou, ale Zorinka spí se mnou v posteli. Všude jsou takové krásné dřevěné trámy a vypadá to fakt nádherně. Tak ještě jsem vám zapomněla vlastně říct, že je to takový víkend zborový, církevní, do kterého chodíme vlastně každou sobotu. Tak teď jsme takhle na výletě, všichni právě ze zborečku. I tu mám ségru s dětma a babičku a dědu, prostě takhle i rodina. Takže to je úplně skvělé. Zorinka mi teďka právě usla v kočárku, takže je tady teďka vozím a Sonička je s dětma ve školce sobotní, takže se tam teďka hrají, povídají si a mají takové biblické příběhy. A mě by taky zajímalo, jestli jste věřící nebo ne, nebo jaký na to máte názor v dnešní době. Tak se mi podělte do komentáře, budu ráda, potom si to ráda přečtu. A taky mě to zajímá, jak to v dnešní době lidé mají. Jestli věří v Boha nebo nevěří, nebo to neřeší. Budu ráda, když mi napíšete a já si to potom popřečítám. Jinak dneska máme v plánu nějaký výlet, ještě nějakou procházku. A zítra v neděli jdeme na takovou farmu zvířecí, tak tam se těším a Sonička se tam těší úplně strašně moc. Jinak je to teďka, co jsme 3 týdny bez manžela, bez Michala. Takže už jenom týden a už přijede za náma, my se strašně těšíme. A teď jdeme na výlet, na vysílač. Takovou fušku.
Appalachian farmer, noted shop. Tak my jsme dneska právě vybalili věci z auta, Zrinku mám tady, Sonička už je doma, teď jdu vítám právě domů, všechno vybalíme, vypereme. Oh, bylo to super, úplně, fakt super. Krásný den, dneska je úterý 31. května, ještě bych vám chtěla tak zhrnout ten víkend, kde jsme byli s holkama. Byli jsme vlastně ve Strážovicích, jmenoval se ten hotel Selský dvůr Strážovice, hotel Selský dvůr Strážovice. Byli jsme tam od pátku do neděle, bylo to tam skvělé, krásně zrekonstruovaný, nově zrekonstruovaný vlastně hotel, je udělaný do dřevěných prvků, je opravdu nádherný. Na pokoji jsme měli možnost dvě postýlky, takže pro holky jsem tam měla dětské postýlky, krásná koupelna, nové pokoje, opravdu všechno krásné. Potom pro děti je tam herna, takže to je super, bowling tam je. Budou dostavovat bazény, venkovní i vnitřní, takže tam bude wellness. Nevím kdy, ale vím, že to tam mají v plánu. Dám vám sem dolů odkaz, ale nevím, jestli mají webové stránky, protože je to teďka nově otevřené. Mají facebookové stránky, to vím, a mají Instagram, ale nemají tam moc fotek, takže proto jsem vám i chtěla ukázat, jak ten hotel vlastně vypadá. Mně se tam líbilo strašně a o Soníce jsem ty dva dny vůbec neviděla, protože jsme tam byli vlastně s tím sborem naším, s tou církví, takže ona se tam hrála se svou sestřenicí a se svým bratrancem, od ségry s dětma. A Zorinkou si tam pořád někdo přechytával, takže já jsem si strašně odpočinula, bylo to skvělé úplně. A myslím si, že je to super jak pro děti, tak i pro starší, pro seniory, pro invalidy, protože jsou tam výtahy, je tam vlastně bezbariérové všechno. Jenom k tomu hotelu vlastně se jde schodama, jinak už všude jsou výtahy a bezbariérové to je. A potom ještě, co se mi líbilo, tak vlastně u pokoje je taková malinká terázka, kde můžete nechat kočárek, cokoliv a hned je parkoviště. Takže vlastně můžete si dát ten kočárek za pokoj a můžete nechat miminko spinkat venku v kočárku a vybít na pokoji, odpočívat. Takže to je taky super. Mně se tam teda líbilo strašně moc. A myslím si, že do budoucna se tam ještě určitě dostaneme a doufám, že i s manželem a dětma, protože jestli tam bude to wellness, tak to bude úplně fakt perfektní, úplně fakt super. Bylo to fakt krásné tam a moc jsem si to tam užila a holky taky. Takže to je tak, co bych vám k tomu hotelu řekla. Pokud máte nějaké dotazy, určitě mi napište do komentáře, ráda se s vámi podělím. No teď mě volalo číslo neznámé a vůbec jsem nevěděla, co se děje, protože jsem si nic neobjednávala. Ale koukejte, Michal mi poslal úplně nádherné růže v košíčku. Je to úplně prostě nádhera. Já jsem úplně překvapená, vůbec jsem to nečekala. On mi jenom řekl, že mi něco dorazí, ale vůbec neřekl co. Že... A řekl ještě, že taková nějaká maličkost. No, tak to vůbec není maličkost. Já ho úplně miluju. A ještě k tomu bylo takové... jak kdyby přáníčko a Sonička samozřejmě už hned na to natiskala, ale tiskla to dolů, takže dobrý, ale úplně mě vyrazil dech, fakt děkuju moc, lásko moje. A jinak je to z květinářství Prefere Fleur.